Krásný den, milí diváci, vítejte u dalšího magazínu z produkce Televize Slovácko. Město Uherské Hradiště se průběžně zaměřuje na obnovu svého kulturně historického dědictví. Kromě budov nezapomíná ani na drobnější památky. Naposled se pozornost odboru památkové péče zaměřila na kříž v Mařaticích. Hlavními památkami Vinohradské ulice jsou nepochybně kouzelné historické sklípky, které lákají k návštěvě. Samotná ulice je ale proslavená také svou atmosférou, která připomíná spíše jižní Evropu než slovácký region. K atmosféře místa ale kromě vinohradnických staveb přispívají i jiné drobnější památky, například i dva pamětní kříže. Jeden z nich byl na jaře 2010 zcela zdevastován padajícím stromem. Přednedávnem se tuto památku městu podařilo uvést do původního stavu. Došlo tedy k obnově a samozřejmě umístění na původní místo. Celková hodnota té opravy je asi 230 tisíc korun. Kříž se skládá celkově z 8 částí, z nichž největší poškození vykazovalo samotné tělo kříže s Kristem a podstavec. Kříž nese signaturu sochaře Františka Zbořila a i když toto drobné dílko nepatří na žádný ze seznamů kulturních památek, odbor památkové péče jej vnímá jako historický objekt místního významu. Město se průběžně stará o tyto drobné památky, ať už jsou prohlášeny za památku, či nejsou. Myslím si, že je to odkaz minulých generací a že jsme povinni o ně pečovat, protože skutečně mají z tohoto pohledu pro město význam. Pochopitelně na tyto akce se nedají čerpat dotace a jsou tedy kryty ze 100% z rozpočtu města. Křížek vznikl na náklady manželů Františka a Marie Kučerových už v roce 1913. Obyvatelé Štěpnic před časem řešili osud zpevněných ploch na sídlišti. Město hodlá jejich část zrušit, některé se ale proměňují v nové hrací a sportovní plochy. V areálu sídliště Štěpnice existuje celkem 13 vyasfaltovaných ploch, které mohou sloužit zdejším dětem, co by prostor ke hraní i sportování. Většina z nich je ale za léta bez údržby ve špatném stavu. Město se proto rozhodlo některé zlikvidovat. S tímto krokem ale místní obyvatelé nesouhlasili a na radnici se tak objevila dokonce i petice. Situaci jsme se začínali zabývat v podstatě jako konkrétněji v souvislosti s tím, jak budeme řešit parkování v této lokalitě, protože to je naše největší sídliště a už v té době se začalo diskutovat o tom, kolik hřiští zanechat, kolik opravit a tak dál, takže my jsme momentálně v situaci, kdy jsme se rozhodli z těch všech hřiští, které tam jsou, ve Štěpnici zrekonstruovat 3. V letošním roce se počítá s dokončením 2 ploch pro hraní a sport. Konkrétně jde o hřiště s umělou trávou v blízkosti domu číslo popisné 1160, na které městu 100 000 korun věnoval soukromý investor. Druhé hřiště je těsně před dokončením v blízkosti domu 1163. Tady vznikly zpevněné plochy ze zámkové dlažby a tartan. Třetí z plánovaných hřiští bude realizováno v příštím roce. Pořád uvažujeme společně s obyvatelstvem, s velkou částí obyvatel Štěpnic, o tom, že bychom opravdu vytvořili ty největší, nejlepší podmínky pro sportování právě na sportovištích ze školy za alejí, protože tam jsou nejpříhodnější podmínky, ale je pravdou to, že to vypadá spíš jako pro sportování, nebo se to jeví jako pro sportování starší mládeže. Petice obyvatel Štěpnice se vztahovala na konkrétní asfaltovou plochu za domem číslo popisné 1038 až 1044. Právě tu ale město vyhodnotilo co by nejhorší a tak bude plocha zlikvidována i navzdory nesouhlasu. O osudu ostatních zpevněných prostor ale ještě není rozhodnuto a radnice hodlá s lidmi nadále diskutovat. Musíme to sledovat, protože ne všechna hřiště jsou jaksi vytížena tak, že by stálo za to do toho investovat milionové jaksi finance, takže bude na zvážení, začínáme těmito 3 hřišti a uvidíme, jak se bude pokračovat dál. Určitě se poradíme s komisí, která pracuje ve Štěpnicích a budeme pokračovat dál podle toho. Do přeměny 3 ploch na plnohodnotná hřiště investuje město 1 milion 500 tisíc korun. Ve foaje Kina Hvězda je od pátku 9. listopadu k vidění nová výstava. Tentokrát se milovníkům fotografie představuje fotograf, dokumentarista Evžen Sobek, který získal četná mezinárodní ocenění.
Uherskohradišský biograf láká nejen svou filmovou nabídkou, ale i výstavním prostorem v prosklaném prosvětleném foyer. Od 9. listopadu je tady k vidění série fotografií Modrý život, která se zrodila u nádrží Nové Mlýny. Svůj pohled na to, jak někteří Češi tráví svůj volný čas, představuje brněnský fotograf a pedagog Evžen Sobek. Ta výstava vznikala v letech 2006 až 2011, kdy jsem ten projekt uzavřel a uzavřeli jsme to potom knížkou. A proč tohleto místo? No, protože když jsem se tam dostal, tak jsem si připadal, že jsou úplně v nějakém neskutečném světě, takže jsem chtěl tomu světu přijít na kloub, tak jsem si řekl, že prostě tady musí něco vzniknout. Dokumentární cyklus Life in Blue odkrývá jedinečný způsob prázdninování, rybaření a letních radovánek na Jižní Moravě. Zarazila mě jako ta kolonie vlastně vizuálně, jak vypadala a i to, jak ti lidé jsou tak trošku jako v zajetí toho břehu, protože dost velká část je opravdu jenom několik betonových schodů, potom betonová cesta a ten karavan. Takže oni vlastně mají roztažené ty svoje nábytky, takové víkendové, letní po té cestě. Teď mezi nimi projíždí ti turisti z Prahy, kteří přijedou do vinných sklepů a je to taková pitoreskní situace. No. Fotograf Evžen Sobek po delším dumání a intenzivní komunikaci s tamními rekreanty přišel na to, že si u klidných břehů novomlýnských nádrží lidé z celé republiky vytváří určité sociální vazby a na místo se stále vracejí. Každá fotografie vypráví příběh, ten ale není ohraničený a divák si ho může dotvořit podle své vlastní fantazie. Výstava bude v kině Hvězda k vidění až do 5. prosince. Zároveň návštěvníci v kavárně uherskohradišského biografu můžou zhlédnout tajuplné snímky žáků výtvarného oboru, oddělení fotografie a nová média základní umělecké školy v Uherském Hradišti. Odrazovým můstkem jim byly pověsti města. S originální dramatizací románu Karla Čapka přichází Slovácké divadlo. Slovenský režisér Dodo Gombár a dramaturg Libor Vodička zasadili slavnou válku s mloky mimo jiné do prostředí Uherského Hradiště v roce 1997. Čapkova válka s mloky, která v roce 1935 alegoricky varovala před nástupem fašismu, neztrácí na aktuálnosti ani dnes. Osobitý důkaz předkládají divákům v Uherském Hradišti režisér Dodo Gombár a dramaturg Slováckého divadla Libor Vodička, kteří se Čapkova románu chopili po svém. S Liborom to byla jedna z takých jako nejvzácnějších spoluprác, podle mě, jako dramaturgicko-režijních, to už snad můžeme hovorit i z jakýchsi empirických nějakých jako zážitků. Všetky tie čapkové veci sú natoľko jakoby inšpiratívne alebo vlastne hlboké, že po tých 100 rokoch sa ako keby v tej našej realite alebo v našej dobe zvláštnym spôsobom zrkadlí niečo, čo sa pravdepodobne dotýkalo osobne aj Karla Čapka. Režisér má na mysle vycítení jakéhosi napětí v ovzduší, které tehdy souviselo s nacistickou ideologií a dnes odráží mnohé jiné hrozby, které můžou zásadně narušit chod celé planety. Na prknech Slováckého divadla se sice odehrává Čapkův příběh, dějová linka je ale bohatší o aktuální události. My jsme ho vlastně len jako zasadili do jakéhosi kontextu, do nějakých souvislostí nedávné reality roku 97, keď tento region sužovali vlastně v záplavy a také jakési nebezpečenstvo a očekávání budoucnosti, která je nejistá a která je vlastně nejasná. Toho mloka nesieme každý v sebe, že jako jak by som to mal povedať, nějakým jako leitmotivem, čemu se tak vždy trošku bráním, je to, že největším nebezpečenstvím pro člověka je člověk. O to, že se kdysi inteligentní moci, u kterých se předpokládalo vyhnutí, dostali mezi lidi, se zasloužil kapitán Vantoch. Velcí obojživelníci mu uhranuli, hlavní ale bylo, že na nich jako na nic netušících hledačích perel mohl zbohatnout. Živelný, nediplomatický, ale cílevědomý kapitán ve vynikajícím podání Kamila Pulce nemohl tušit, že mloci se pro lidi stanou senzací, rychle se rozmnoží a nakonec ovládnou svět. Z roku 1997 do minulosti přenáší diváky neúnavná vypravěčka. Jednak se mi líbí to, že to přiblížili našemu kraji, našemu divadlu a vlastně ta aktuálnost toho tématu, že ta příroda je tak mocná a neustále nás ohrožuje
a to se vlastně na tom jevišti ukazuje. Jitka Josková ale vypráví příběh pana Povondry, do kterého se vžil Vladimír Doskočil. V dobách jeho mládí ho stvárnil Zdeněk Trčálek. Ten si na povodně v Hradišti vzpomíná velmi dobře. Den poté jsem měl narozeniny, své 18. narozeniny. Já mám narozeniny 14. července a to si pamatuju přesně. Ten den jsem byl doma u nás na Valachách v Ústí a nám při těch povodních, vlastně tady to bylo všechno zatopené a na Valachách ujížděly svahy. A nám vlastně praskl barák a sousedů byl za pár týdnů stržen. Mě se přesně vybavil ten pocit z těch povodní, taková jakási zvláštní úzkost. Při tvorbě aktuální podoby války z Mloky neztratili její tvůrci nadhled a Slovácké divadlo tak ovládne napětí i smích. Premiéra inscenace se odehraje 17. listopadu. Slovácké divadlo už překročilo rekordní hranici 8 000 předplatitelů. Situace s prodejem lístků byla i proto neúnosná. V den, kdy začal předprodej, se rozezněly telefony a zdaleka ne každý se do Slováckého divadla dovolal včas. Zjednodušit lidem rezervaci lístků na příští rok umožní online předprodej. Ale aby to nebylo tak úplně jednoduché a abychom nediskvalifikovali ty diváky, kteří nemají třeba přístup k internetu, což je především starší generace, rozhodli jsme se, že v den začátku předprodeje, tedy 10. v měsíci, vy si otevřete internet a naše hlediště bude rozděleno na třetiny. Jedna třetina bude pro vás, abyste si mohli vybrat ta nejlepší místa. Druhá třetina je pro naše diváky, kteří budou telefonovat. A ta třetí třetina je pro diváky, kteří k nám do divadla posílají hromadné objednávky. Milí diváci, to byla poslední reportáž aktuálního uherskohradištského magazínu. Děkuji vám za pozornost a i příště se na vás budu těšit.